Vážení přátelé, vítám vás v novém roce opět u hry Pokémon Shield. Jak jste si možná všimli, dal jsem si takovou malou vánoční lomeno silvestrovskou pauzu, ale teď už jsem zpátky, takže počítám, že mi teďka všichni napíšete něco jako no konečně si zpátky, už jsem se nemohl dočkat. Takže jak si můžete všimnout, mám tak trošku úplně nový look. Kompletně jsem si změnil vizáž a doufám, že mě i moji Pokémoni poznají. Když už jsme u těch Pokémonů, tak bych vám mohl ukázat, že já jsem teda sice nepokračoval v příběhu, ale něco jsem si málo trošku odexpil. Takže Erik má level 59. A zároveň jsem tak trošku expil i ty členy týmu, kteří s námi už nějakou dobu nebyli. To znamená, tady třeba Noro už je teďka na level 40, chytil jsem si tadyhle nějaké Pokémony navíc, Drogo má level 38, Rory dokonce 36, takže možná se v čase, teda v nějaké blízké době podíváme i na tyhle ty Pokémony, kteří tady s námi už nějakou dobu nebyli. No a teďka konečně můžeme pokračovat dál. Já jsem tady v těchto místech, tady jak je tenhle ten Bertik, já jsem tady strávil prakticky celé tyhle ty vánoční, no můžu říct na ten vánoční čas, tyhle ty vánoční prázdniny, kde jsem expil a některý z těchto lidí mě teďka zastaví, ano to budou tihleti. Ale jediné, co mi chybí do úplného zkompletování mého nového looku, tak je ještě čepice, bych docela chtěl nějakou pěknou čepici. V tom posledním městě, tady v té zimě, tam byly takové ty ruské hučky, bych úplně nechtěl. Ale najít něco pěkného, proč ne, to by mohlo být fajn. Ale teďka už to zdrčí, budeme se vrhnout zase na to, o čem to je. To je, sakra, co to je za Klinklang? Klinklang, ty brňo, to je nejgeniálnější Pokémon, kterého vynalezli, ten hned potom ten, co je meč a štít. Double eight a pak ještě cosi. No a to je fuk, každopádně, ježmarja, já jsem to trošku vážně přeexpil. Oni jsou levely 46, no dobrá, nevadí, dáme si Swift. A Swiftem zaútočíme na oba dva. A tadyhle Larou, která se konečně vrátila, tak upřímně nejsem si jistý, jestli vůbec něco z toho funguje na víc lidí a já jsem zapomněl, jak silné ty útoky jsou, no zrovna tuto chvíli moc ne, co se dá dělat. Heliolisk, dobrá, zkusíme to na něj, uvidíme, neznám efektivitu. Takže tady bychom měli nějaké ucházející zranění, ale Klinklang a Lara už dává Drill Pack, tak to by ho snad mohlo vyřídit. Lara byla, pokud vás zajímá, proč nebyla nějakou dobu ve videích, tak ona byla v té vajíčkárně, takže mám nějaké nové malé, jenom se mne, Rookidee, že? Je tady první varianta, takže mám jich pár, nevím proč, asi jenom proto, abych měl více Corviknightů, protože, že jo, Corviknight je takový ikonický v téhle hře, protože já mám furt ten Dark Plus, Swifty na oba dva, to se bude hodit mnohem víc. Lara by mohla dodrbat už tady Klinklanga, i teda Heliolisk, no prostě tohle, ale dáme to na Klinklanga, protože... Počkej, cože? Ona se netrefila? Aha, dobrá, tedy on je železný. No tak alespoň něco. Oni každý z nich, tuším, mají dva? Ale ne, tak asi jsem to špatně přečetl, asi jsem se jenom špatně díval, dobrá tedy. Trefila Klinklanga, ty brděl. Jo, tam bylo, že uhla, ne, že netrefila, tam bylo avoid a tak, jasně. Dobrá, musím se trošku vrátit do kolejí. A pozorovat všechno najednou. Tady to dokončíme Swiftem, ten už by to Helioliska měl zničit. Budu tomu věřit. Alaro... Počkej, Steelwing, to by nemělo nic dělat, že železnému. Počítám, že tohle to bude na něj efektivnější. Takže jdem do toho. Klinklang si na ní zařval, tak počkej, Laro, po tobě řvat nebudou. Co snížili? Defenzivitu, tak to teďka nemusí až tolik vadit. No, počkej, ale dostane bleskem, tak to je paráda. Jo, tak jo, tak Lara je mrtvá. To se teda předvedla, dobrá. Naštěstí máme tady další hrdiny. A já mám dojem, že proti železným je kvalitní ohnivý, to znamená Marty. Budeš na řadě, Mando je, vidíte, Mando je nový člen týmu. Nevím, jestli už jsem ho ukazoval, mám dojem, že ne. Možná jo, nevím teď jistě, samozřejmě jmenuje se podle Mandaloriana, kterou bych mohl konečně dokoukat. A je to takový ten Pokémon, který se musí převracet a já jsem s tím měl nějakou dobu problémy, prostě mi to nešlo, já jsem ho převrátil snad až na minulém levelu, možná pokaždé, když on dostane od 30, ta jeho první varianta se jmenuje Inkay, pokud se nepletu, a od 30. levelu můžete obrátit Switch nebo 3DS-ko, nebo prostě hru, ve kterého máte, při každém levelu a on se může evolvnout, protože ta jeho evoluce vypadá jakoby obráceně. Jenže mě se to nedařilo asi 5 levelů, prostě jsem to měl obrácené, ale nic se nestalo, nevím. A najednou na 6. pokus se to stalo, těžko říct proč.
Takže to by dáme Dark Pulse a do toho Noiverna. A Marty si zautočí hezky Flareblitzem do Klinklanga. Jak si můžete všimnout, Marty je level 50, to znamená, že to je taky pořádný silák. A má skill Flareblitz, což je jeden z nejhezčích ohnivých skillů, nebo asi nejhezčí ohnivý skill a jeden z nejhezčích skillů obecně. Moc se mi líbí. Ale trošičku více mi líbil v Let's Go. Nevím proč, asi tam působí tak jako ještě víc energicky, ale tady je taky moc pěkný. Ten efekt je opravdu úžasný. Koukejte na to, jak to nabere energii. Zmizí, oni z nějakého důvodu zmizí, prostě najednou tam není, což nevím proč, jestli to má být tak jako, že se promění na ten oheň. To se děje u více těch útoků, že ten Pokémon prostě zmizí, najednou tam není. Tak, Erik nám už pomalinku ale jistě umírá, to znamená, Erika bychom měli vyléčit. A proti... co to zase... co to je, proboha, to je taky zase nějaká variace na Pikachu. Malej oploustlý Pikachu. Asi pro mě nejpřijatelnější varianta, kterou by mohla existovat. A back. A dáme si nějaké ty... jo, třeba Hyper Potion, proč ne? A Marty bude útočit třeba do toho Noiverna. Zkusím ještě Flare Blitz. Ale to dává recoil, že? Tak dáváme Lava Plum. No to je do všech zase, aha, tak dobrá, věřím, že to Erik asi zvládne, protože ano, já správně, já dřív použiju ten Hyper Potion. Co to je? Ty brďo, co se to stalo? To je efekt, který jsem absolutně nepochopil. No, dal docela damage i Erikovi, ale tento rozchodí. Erik je tak trošku jako ten, jako Drax v Avengers Infinity War. Jen do toho, já to ustojím, nebo jak to říkal. Teďka už jenom tohleto chlapíka lítajícího, to je nějaký lítající reprák. Lítající reproduktor, zajímavé. Tady už stačí jakýkoliv, takže stačí jenom polechtat a on už umře. Takže není moc třeba se s tím jako nějak extra zdržovat. To by bylo fajn, kdyby Swift nefungoval vůbec. No počkej, jako nezabij mi ho, s jedním životem, Marty se šrajer. Srdíčko, přesně tak jsem si to představoval. Eriku, ty hlavně neublíž sám sobě. Díky bohu. No, máme, je po něch, sice teda jako docela dostali. Přes hubu, to ne, že ne. Ale vyhráli jsme. Já vůbec nevím, co nás těchhle v aktuálních videích čeká. Já jsem se bavil s Ilianem a on říkal, že no, jako když dokončíš ty gymy a máš těch 8 badgeů, tak to ještě jako není konec, jo, ještě to chvilku potrvá, věř mi. Takže, jo, takže asi ještě není úplně konec, ještě teda můžeme chvilku, ještě nás asi pár tu čeká. Já potřebuju nějaké revivy, ano, správně, na Laru. Marty je tomu velmi blízko, ale revive ještě nepotřebuje. Ten se potřebuje maximálně tak prospat. Dobrý, tomu bude stačit a Erik. Já jsem v jednom videu, když jsem dělal video s těma Eevee lucema, tak jsem říkal, ježišmarja, to je efekt, ty brďo. No tak najednou z ničeho nic je jaro, ok. Když půjdete zpátky, jo, koukejte na tu změnu. Jo, ne, jste úplně někde v zimě, tady je prostě úplná zima, fučí tady. Zajímavé, že tady fučí a je tady stěna. Jo, koukejte na to. Je tu stěna a je tady vítr. Úplný led a najednou jdete do míst, kde tady v dálce vidíte věž a už tady je jaro. Už tady není stěna a už tady nefučí. Takže, jako fyzik, hodí se bodnout. Ale co jsem to chtěl říct, jo, že když jsem dělal video s těma Eeveelucema, kde jsem měl celý člen týmu jenom Eevíčky, nebo respektive jeho evoluce, tak jsem říkal, že se budu pokoušet střídat v dalších videích, což se mi nepovedlo, protože opravdu expit místo 6 Pokémonů asi 15 nebo kolik bylo docela náročné. Ale ještě se určitě některé z nich ukážeme, to zase ne, že ne. Tady nás čeká město pravděpodobně asi snad největší. Je hop, čau hope. Vindon. Vindon to bude
Nevím, to jsme, počítám teďka, jsme, já jsem chtěl říct, že to bude nějaký Glasgow, ale ne, to je Londýn seriózně, protože tam byla ta vysoká věž hned vedle tohoto kolo. Takže, jo, oni to nějak obrátili, prostě Londýn je tady nahoře, na severu. Já se schválně, je tady nějaké ty vlaky, to upřímně, počkej, co je, Windon City. No, tady, no, jasně, mluv o legendách, ale uvidí se, lehope, kdo z nás dvou, no, jako, nechci předbíhat, ale myslím, že to vím, jo. Tak tamhle máme gym. Ale já bych se po tomhle městě docela rád porozhlídnul. Tady se nedá používat stále ještě, nedá se tady používat pravý klobouček. Protože samozřejmě to se dá používat jenom ve Wild Array, ale to je škoda, protože já bych se opravdu po tomhle městě rád porozhlídnul. Dává mi to takovou naději, že v další pokémonské hře už teda bude úplně jako otevřený pohled. Ale něco je. Maxi Revive, jo. Tady budou nějaké obchody a já hledám oblečenictví, to je tady. Jo, výborně, já ho našel. Počkej, tam je zavřeno? No, to jsem se lekl. Tak, co schválně, co ve velkém Windon City, kde máte úplně stejné oblečenictví jako všude jinde. Ty mikiny jsou cool, ale ta, co mám na sobě, se mi teda líbí víc. Taky byla dražší podstatně, hele. Tyjo, tak tohle není špatná, to je dokonce ještě dražší, než ta, co mám na sobě. Není špatná, ale asi se mi nelíbí tolik. Jo, ta, co máme lepší. To jsou jenom změny pruhu, jasně, ponožky, nezájem. A mě zajímají čepice. Kšiltovka, já nejsem fan tak kšiltovek, já bych chtěl něco jiného. Nemáte tady něco? No to je ještě to je levnější, ale není špatná vůbec teda. A už nic jiného nemáte, to je fakt docela takovýhle slabý výběr. Jako ona, se mi docela líbí tahle ta čepice, to je jako nežené, ale... No. Pořád jsem si asi představoval něco trošičku jiného. Dobrá. Tady máme hned někde stříhačství, na to kašlu, protože všude měli úplně stejný... Jo, to je Londýn, koukejte na to. Tenhle pohled úplně jasně říká, že teď jsem v Londýně. Ale všude měli úplně stejné vlasy, to znamená, fakt nemá smysl koukat se všude do každého toho stříhačství. Co je mým úkolem? Stadium, jo? Stadion, tak jdem na něj. Já jsem to tady jen tak jako obešel, abych se podíval, co prodávají. Přece jenom, když dorazíte do Londýna, nebo Windon City, tak chcete omrknout obchody. Já jsem vylečil všechny ty své Pokémony s tím, co jsem měl, že a úplně mi nedošlo, že asi hned budu ve městě. Já jsem se úplně teďka zasekl, já mluvím tak... Nedaří se mi, nemůžu najet na to komentování energické, co se dá dělat. No. Ta pauza mi asi nesvědčila. Moment, počkej, kde to jsem? Jo, to je ten prostředek, tohle je... Já myslím, že gym byl... Jo, oni říkali nějaký stadium, že? To bude tohle asi. To je vlakovnictví. Aha, tak to nechci. A tady je co? Windon Stadium, tam se můžu jako dostat... Pozor, aha, jo takhle. Tak to jo, tak tam asi chceme. To je asi jediný způsob, jak se tam dostat. Nějaký turbový tah, nebo... Taky ten vláček. Ou. Oh. No aha, tak... Zajímavé, dobrá, to jsou turbový tahy. Ne, nechci nikam, ale je to super, vypadá to jako, je to jako ve Star Treku. Takže jo, turbový tahy já rád. A tady máme tým Yell, který mi momentálně v ničem nebrání. Ačkoliv s ním jsem si už trošku vyříkal spory, že jo. Uvidíme ale co ještě bude dál, tak co tady? Ale proč tady je gym, vždyť? Pokémon League HQ, ok. Tady je ta burka s tím, jo. A tady je hop, čau hope. Tak to jsem teda ten gym challenge zvědavý, jsem opět ve svém bílém dresu. Ale
Hele, můžeme si zabouchat. Asi ne. Co tady máme? Hej, ale počkej. Vidíte to? Ten borec, jeho prací, jestli tam nic není, tak jako tam není chodba doleva, ale jeho prací je bránit lidem, aby si mohli něco koupit do automatu. Tak to je zajímavé. Dobrá, půjdeme dál. No tady nás čeká evidentně nějaká bitva. Evidentně na ní může být elitní čtyřka, ne? Nebo jo? Já to překlikl. Jop, tak jdem na to, to je rovnou výzva. Aha, tak žádný challenge. Aha, tahle burka. Jo, mám všechny badge. Ty mi kikneš můj bat? No tak to se mi nelíbí teda, uvidíme schválně. Tady už je prostor na Dynamaxing, takže... No počkej, to vlastně já jsem bojoval s tou druhou borkou, že? S tou druhou s tím ujel. Tady ta se mě celou dobu obtěžovala, tahleta. Ty temného, tak já na tebe taky použiju temného. Tak, not very effective. Ale já to zatím vyměním. Teď se tady nebude temnit, teď se tady bude zatím jenom sázet kytička, protože... On samozřejmě, Erik má speciální schopnost, ten Last Resort je hodně, hodně silný, ten se mi líbí, akorát musíte před ním použít úplně všechno. A já nevím, čím vším ona bude útočit. Jsou tady možnosti, že použije Pokémony, kteří mají třeba dvojtyp. Což by bylo pro mě velmi užitečné, sakra, který z nich silnější. No tenhle, Woodhammer, jdem na to. Tak Fido, jeď. Ty brý, on ho zaklepnul jednou jedinou ranou. No, tak to je teda masakr. Fida jsme ještě neviděli v Dynamax formě, takže já možná bych byl docela i rád, kdyby se to povedlo. Erik nám vylevlil na 60. Kýpneme, schválně, jestli to dokáže Fido celé utáhnout. Toxicroak. Vypadá hrozně, no dobrá. Hyper Potion. Počkej, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl dát fight. Not very effective. Tak na to mám docela snadnou odpověď, já mám totiž takový skill, který jsme na Uproar. No, protože tady teď moc efektivní není. No do prčic, Fido, pamatuj se. To bych pořád dokola zpomalím to samé, i když, no, já to momentálně dělám taky, tak co. Tak jdem dál, koho tam vybereme. Kdo byl druhý nejvyšší level, že? Marty? Já tě zapálím, protože na to mám momentálně náladu. Ty mu ještě zvedneš útok? Dobrá, tak jak chceš. Děkuji ti za to. Jo, tady je možnost, že si ublížím sám, že teďka. To nevadí, já vím, že si ublížím sám. Počkej, co? Ale no tak, ženská. Tam je tady docela solidně bije teďka. Já mám i poison heal, že jo, to by se asi hodilo využít. Sucker punch, failnul, haha.
Ne, to je jenom... Ale já mám max elixir, ten dělá co? Jo, to restoruje PP, to nechci, ale revive pomůže. Nemám normální revive, nebo jsem všechny prodal. Ne, tady nej revive, kecám. Heal. Medika pojiznuje znovu. Naštěstí ne. Tak teďka ho já spálím. Pojď Marty. Dobrý. Tahle ta jedovatá žába je zničená, koho tam až dál. Scarfy, co to je? Počkej, já jsem chtěl, jo, já chci jenom vylečit feeda. Co to, sakra? Okej. Okay. To už jsem viděl, jako já ho znám, jenom vypadá hodně chytně teda. Back. Koušetě, Marty, ano, tak Marty to nevadí, jen si odpočiň, pošlu na něj zase feeda a ten už to teda doklepe, doufám. Efektiv, tak jdem na to. Plácni ho tím stromem. Teď už to bude stačit jenom drum beating. Full restore, ale no tak. Tak hezky ho splácal. A teďka ten Woodhammer. Hodíme na něj kladu ještě jednou. Morpeko. Já tady vidím prostor pro Dynamax, ale ještě bych nejprve asi Hyper Potionoval, určitě to je, jo tady. Ten Morpeko mění styl. A já upřímně si nejsem jistý, jaké to má změny ještě v tom... No, jako on se týka změní. Týka se nasere, nebo bude hladový, nebo tak něco. A co přesně to jako umí? Slam. Já jsem úplně zapomněl, co dělá. Ale dáme Woodhammer, nebudeme týka experimentovat. Tak ten ho taky zaklepnul jednu ranu. Paráda. Tak dáme si, já vím, co čas čeká. Dynamax, co? Ježmar, to je tenhle ten blázen s nosem nahoru. Ona hodí Dynamax a já hodím nejprve teda... Ne, počkej, to asi chyba. Stačí jenom Super Potion asi. Protože ono ho to teda nevylečí úplně, ano, ale zbytečně nebudu přeléčovat. Je to hodně zajímavý Pokémon tohle teda, to jo. Ovšem, ty brýle, fakt vysoký, ale... Každopádně já mám taky Dynamax. Pokud mi teda ho dovolí provést, ty brdě. Možná, že se k němu feedu vůbec nedostane. Já se bojím, že když ho teďka dám,
Ne, to je zbytečná chyba. Počkej, Erik. Eriku, pojď. Starfo. On mi vypnul Erika, sakra. A to nejde, o to by ani tolik nešlo, Erika teďka tolik nejde, teďka jde o feeda. Ten má před sebou ještě jeden útok. A teď budu Dynamaxit já, haha. Chci vidět tu sílu, 130 a tenhle 140, takže jdem na to. Fido, pojď. Ty jsi můj bratr od začátku, od samého začátku jsi se mnou, takže pojď. Teďka mi tak napadá, jo, Fida už jsme v Dynamaxu taky viděli. Nebudu, já jsem říkal, že neviděli, ale viděli. Teď jsem si vzpomněl, že jsem komentoval, že ten buben je placatý. Vlastně možná i víckrát než jednou, nevím, proč jsem si myslel, že jsme ho neviděli. Hezky na jednu ránu, Fido, seš frajer. Co dostaneme? To jsem teda zvědav, jak to tady chodí teďka, tahle ta menší liga. Můžeme teďka sledovat třeba jeho utkání, to by bylo taky cool. Počkej, jakože on už vyhrál, takhle rychle, aha. Mám všechny vyléčené, jak jsou na tom. Výborně, tak můžeme jít do dalšího mače. Nazdár. Tak na tohle jsme čekali dlouho, co? A tohle není úplně to samé, jako když jsem tehda bojoval se Snufem. Co to? Dubwool. Začínáš zlehka, co? A pořád máš jednoho Pokémona míň. Co blbneš, chlape? Tak s vámi Dark Pulse, jo? Má to, mám o 12 levelů vyššího Pokémona. To jsem teda čekal, že dá větší damage. Swift. Jo, na mě bude skákat. Assurance a budeme potom používat Last Resort.
kopnul normálně, chápete to? Otočil se k němu zády a prostě ho nakopnul. Všichni hezky XP. Snorlax. Počkej, proč já mám switch? Tak. No Snorlax doslova bude potřebovat ten last resort. Krásné. Samozřejmě Snorlax má tuhý kořínek, to je jasné. Dáme ho ještě jednou. Hammer Arm, to je co? Ty brďo. Takový špendlík. Tak to si teda nudnej. Tak to jsem nečekal teda, že dá, takhle mazaně. No ale třeba s tím něco udělat. Kdyby mám ještě ten Hyper Potion 9, to by mělo stačit. Tenhle zápas mi trošku připomíná, když jsem hrál Pokémon Let's Go po druhé. Ještě předtím teda, než jsem natáčel. Než jsem tu sérii celou natáčel, tak jsem to hrál celé znovu. Jakoby celé jsem si prošel ty stadiony znovu a hrál jsem to jenom s Mewtwoem. Všechno jsem to úplně drtil a tohle mi připadá trošku podobné teda. Zatím to Erik ustává, takže dáme last resort, potom máme i to, co zvedává, nebo co zpátky nabije ty PPčka, takže zatím se ještě nemusíme bát, že by to nebylo, že by to nešlo. Abych teďka switchnul asi, co budeš mít ty? Počítám, že asi tvého startera. Tak to nevím, co je, Pinchurchin, nevím, co je. Tak doufám, že neprohloupím a dáme si Feeda. Co to je? To našel někde na dně moře? Vypadá to tak. A co když to připlácnem? Co to udělá? Zničí ho to. Dobrá. Corviknight? Jak je vaše ctěná libost? Ty budeš mít asi silnějšou Corviknighta, co? Já jo, ty jsi někde trošku jinde v těch těma levelama. 48, ale takhle jen tak hrozné. To se na tom hodně podobně. Ale já udělám toto. Jen tak. Jen tak to udělám. Protože jsem chce použít Corviknighta. Dynamaxovat proti tomu jeho a doufat, že ho zničím. No, zatím ho teda moc neničím. To nevadí, on dá potom Dynamax proti mně a... No a co? Už stojím tak jako minulou hru. Max Guard? Vyplatí se to vůbec používat? To ještě, to bude po třetí. Ten se mi tady snaží drill packovat, no tak teda nevím, jestli mu vyjde. Ale moje útoky mají teda velkou nadvládu, můžu říct vlastně. Takže teďka jak se zmenším, už to nebude takový rozdíl.
Tak to jsem teda čekal, že dá větší ránu. Co to, to byl kritikál tohle? Dobrá, tak tady asi budeme měnit pokémony. Doktore Drakeu, řekni mu na to něco. Co mu na to řekneme? Já bych věděl. Ale není slušné to říkat nahlas. On mi tady provrtává doktora Drakea. No počkej. Hydropumpa nesklame nikdy. Je takhle dovrtej už, jo? Jako tady budu vrtat já. Já jsem tady doktor. Tak, tam máš teď vodního. Teď máš vodního, to z toho startera, to je jasné. Toho si ještě nepoužil. Inteleon, to je pěkný Pokémon. Ty budeš týkat Dynamaxit. Já mám balecít. To by měl být ten, takový ten malý něžný útok. Jo, ještě musíme počkat až, jo. Tohle dětský, on to mám spadnul ten hop. Max Quake, jo. Co to sakra? Dobrá. Myslím, že Mando nemá moc šanci. Marty taky ne. Ale dáme Manda, protože si potřebujeme, aby tenhle ten Inteleon vyflákal co nejvíce svých útoků. Respektive všechny tři ideálně. Co bychom tady mohli dát? Foul play, to je takový nudný útok, ale to co se dá dělat? Max Geyser, tak mě asi zabije, co? O 9 levelů víš. Absolutně ho smetl. A ještě navíc způsobil déšť, no, tak to je paráda. Já si myslím, že Marty ho taky smete jednou ranou, ale potřebujeme, aby udělal ten třetí útok. Aha, tak to jedno, dáme Swift. Jo, takhle, tak on použije rovnou ten Max Geyser, no, tak to je super. Absolutní zničení. Tak teď už má Fido šanci, teď se bude totiž vracet zpátky do normální podoby. A Fido má výhodu. Nejenom levelovou, ale i typovou. Takže co řekneš na kladivo? Na... Jaký dřevěné kladivo prostě. Snipit z prstu to jde, ale... Já mám něco lepšího, chlape. Tomu jsme říkali hřebíček. Nerozchodil to, chudák. Endeavor, co to? Co to je? Tak na to se podívám. Fido, co to umíš? Zajímavé, srovná jeho životy. Hej, to není špatné vůbec. To bych zkusil. To by rozhodně mohlo být zajímavé. Takže tohle bylo semifinále, dobrá.
Ježiš, ta poza. Ještě musíme postupovat napříč cestou dopředu, tak schválně. Budeme dávat rozhovor. Jak se cítím? Mám radost, samozřejmě. Co bych mu měl říct, když stojí vedle mě, tak bych mu to řekl sám, ne? Bych mu poděkoval, jak byl silný. Já mu řeknu, jak byl silný. No, jsem si jistý, že vyhraju. No jo, nic není v pořádku, ještě tady bude ten příběh, což? No, každopádně my si tohleto dobrodružství necháme na příště. Já jsem zjistil, že vlastně můžete tu pouzu udělat tak, když se takhle zatočíte jako blázen úplně. Ale je to trapné, dělat to nebudeme. No a to je všechno pro toto video. Já doufám, že se vám video líbilo a doufám, že se mnou ještě strávíte minutku, jenom abych vám řekl, protože spousta lidí samozřejmě vypíná video, když slyší tyhle ty slova. Tak bych vám jenom chtěl říct, abyste se dostavili ve středu na stream na Epicově Twitchi. Protože bychom byli opravdu rádi, kdybyste se někdy ukázali, pokecali s náma, popovídali si o nejenom o té hře, kterou budeme hrát, kterou bude Outward, ale třeba i o čemkoliv jiném, nevím, o filmech v kině, o Star Wars, Jumanji, to je jedno. A taky bych byl rád, kdybyste třeba přišli na můj facebookovou stránku, nebo dali tomuto videu palec nahoru, nebo odběr. A to je ode mě všechno, nashledanou u dalšího videa.